Deniso, proč si to fotíš? No kvůli referátu, přece to nebudu opisovat, ne? No to je určitě dobrý nápad, ale pozor, je to autorský dílo, takže to potom musíš uvést jako zdroj, stejně jako kdybys třeba citovala knížku, nebo já nevím, video z YouTube. A co tam mám jako napsat? Tabulka na schodech? No klidně, stejně jako u ty knížky nebo internetové stránky. Musíš popsat prostě co nejvíc ten zdroj, tak aby ten učitel nebo ten člověk, který to bude číst, dokázal dopátrat. To znamená, klidně můžeš napsat tabulka na schodech v městském parku, autor pravděpodobně může být město Hradec Králové.